že Dominika Myslivcová vydala nové hate video? Teď se na tohle video koukneme. Nemusím se představovat. Celou dobu pozoruju hejty tady. Když na ten YouTube nahráváš takový sračky, jak můžeme vidět ve videu, tak Dominika nám všem ukazuje, Že je úplná kurva. Jdeme na další video. Teď se koukneme na video, na kterém nám jeden kluk ukazuje své Skittles, které jsou americké a ne české. On nám prostě na tomhle videu ukazuje jenom Skittles, ani o tom nic neřekne. Když tak mi do komentářů napište, jaký je rozdíl mezi originálním Skittleskama a normálníma obyčejnýma, jo? A na konci videa nám prostě jenom ukáže palec nahoru. Když se vám video líbilo, nezapomeňte dát like nebo subscribe. Já se s vámi loučím a